třeba to něco dělat jako vedení fakult, vedení katedra. Praha, Olomouc, ale i Brno. Všechna tato tři města se od začátku roku potýkala s kauzami sexuálního obtěžování. Ve většině případů byly učitelé staženi z výuky nebo přímo vyhozeni. Kauzy ale posloužily jako podnět k otevření veřejné debaty. Právě jednu takovou uspořádal spolek Nahlas Brno. Ten se zabývá sexualizovaným násilím na univerzitách. Náš spolek zorganizoval debatu pro mě na univerzity, na fakultě sociálních studií, zejména proto, že jsme chtěli právě iniciovat dialog s univerzitou a chtěli jsme v tomto společném dialogu načrtnout nějaká možná řešení do budoucna v nějakém spojení jak té studentské perspektivy, tak perspektivy pedagogů, akademiků a lidí, kteří reálně můžou ty změny zavádět. Debaty se účastnili učitelé, děkani i studenti. Tenhle moment, kdy jsem víc seznámená s tématikou, tak se vlastně cítím trošku ohroženě. Protože dokud jsem o tom tolik nevěděla, tak jsem se nebála. Přišlo mi to skoro nereálné. Naopak nevím, jak bych na to reagovala, kdyby se mi to stalo. Hlavními body debaty byly postoje univerzit k aktuálnímu dění, proběhlé systémové změny a kroky, které by měly univerzity učinit, aby sexualizovanému obtěžování předešly. Obecně univerzity minimálně chápou, že je to jako velký problém a je potřeba s ním něco dělat. A to nejenom právě na úrovni té prevence, o které jsme se bavili, ale i na úrovni, řekněme, radikálnějšího a efektivnějšího řešení těch stávajících kauz a nastavení mechanismů pro to, aby k těm kauzám v budoucnu nedocházelo nebo aby byly zachyceny ještě relativně včas. Vedení Masarykovy univerzity pracuje na vytvoření nových metod pro prevenci sexuálního obtěžování. Součástí budou například povinná školení pro pedagogy. Pro Muni TV, Jakub Tesař a Kateřina Horská.